Společnost Teramet patří již 28 let k předním dodavatelům stavební a manipulační techniky v České republice. Zajišťuje prodej stavební a hutnicí techniky JCB. Teramet má v nabídce novinku stroje JCB. Jedná se o produkt nové řady X, konkrétně o 20-tunové rypadlo JCB 220X. A právě takový stroj Teramet dodal společnostem ATH Stav a Labská strojní a stavební společnost, které pracují na prohloubení plavební dráhy na vltavské vodní cestě v úseku Mělník Praha-Radotín. Nové modely JCB řady X byly navrženy pro vyšší produktivitu, což znamená delší dobu práce a kratší dobu servisu. Kvalitní díly a snadný přístup k místům vyžadujícím údržbu šetří zákazníkům čas a peníze. Rýpadlo je robustní a dotažené do posledních detailů. Při prohlubování plavební dráhy na Vltavě stroj JCB 220X využívá naplno všechny své přednosti. Za pomocí speciální frézy postupně hloubí tvrdé dno v místech s výskytem mělčin na požadovanou hloubku 2,5 metru, čímž se lodím umožní ponor až na 2,2 metru. Po dokončení by měl mít upravovaný úsek stejné parametry pro splavnost jako řeka Labe, do které Vltava ústí. Projekt, který má dohromady vyjít na 3 miliardy korun, má být celý dokončen v roce 2021. Design a konstrukce se opírají o kvalitní materiály a osvědčené komponenty. Rypadlo JCB 220X je proto robustní a dotažené do posledních detailů. Výsledkem je stroj, který nelze přehlédnout. Stroj, kterému můžete věřit.